Zdravím vás všechny u Daily Challengeu s datem 31. ledna 2021. A jako první tady máme challenge, že máte koněm udusat 5 zvířat. No, tak to je takový to, když prostě vidíte nějaký zvíře před sebou, tak do něho s koněm v plné rychlosti najedete a sejmete ho. To je přesně tady ten challenge. Akorát to teda musíte ještě pak 4x zopakovat, abyste nějaký to zvíře zabili. A může to být klidně i malý králík. Kolikrát se vám povede třeba něco přejet, ani o tom nevíte, takže nějakou veverku vezmete nebo králíka. A o tom ani člověk neví, to prostě přejedete a hotovo. Je to rozšmelcovaný. No, potom tady máme chytnout 5x chain pickerela. Tak, to si ukážeme, a to je skoro všude možnost to chytit. Jako aj tady přes ty rozvětvení, tady přes ty řeky. Ale my si to pojďme ukázat sem. A to už jenom z toho důvodu, že tady takhle je i možnost spawnu gang hideoutu, kterým se dostaneme za chvilku. A ten je přes den. Ten gang hideout je myslím nějak od 6 do 18 hodin, takže takhle se dá říct přes celý všední den. No, pak tady máme Cooked Seasoned Game, což je například zdak, jakože skačený maso, nebo z rebita, ze zajíca. A nebo je tam ještě jedna potvora a já si nemůžu vzpomenout, sakra jaká. Ježíš Maria, je to možný? Já si to prostě asi nevybavím. Ty ono, to je ale blbé. Já si nemůžu vzpomnět, co to bylo zač. Takže mě dejte chvilinku, já se na to mrknu. Cooked Seasoned Game. Game? Jo, bažant, jasně. Bažanta jsem úplně opomněl. A je to z bažanta, ještě to třetí možnost, neboli peasant. A pak jsou tady to, co jsem zmiňoval, vyčistit dva hideouty. A jinak na zbytek hideoutu bych vám asi doporučil mapu, která je v popisku videa. A tam můžete najít všechny hideouty na mapě, co se vyskytují, a k ním i časy. A ty, co jsou zrovna aktivní, mají takový bílý obtažení. Takovou bílou září kolem sebe. Což znázorňuje tu jejich aktivitu. Protože takhle to vyjmenovávat tady a říkat k tomu ještě ty časy, kdyby to mohlo být aktivní, tak to by asi bylo video možná na hodinu a stejně byste z toho prd věděli. To je daleko lepší ukázat takhle v té mapě, podívat se na to přímo sami. A pak je tady zabít 5 NPCček střelbou, no prostě nejedno jak. Ale musíte zabít z coveru, neboli skrytu. Takže musíte být za něčím skrytí. To je takový to, když stojíte třeba u nějakého vozu, dáte za ním kvéčko, abyste se skryli. Tak z toho skrytí musíte 5 NPCček zabít tady v té hře. A tak pak je tady challenge vyfotit svého koně. To je pohodička, bych řekl. A potom je tady nakonec challenge na eventy. Na freeroam eventy a konkrétně na PvPčkový freeroam eventy, protože máte zabít 3 hráče brokovnicí. A PvPčkový eventy jsou například Colded Hands, Railroad Baron, King of the Castle a Fool's Gold, co já znám. Tak a teďka teda jdeme kouknout na nějaký ty challenge. Uděláme si prvně ten Cooked Seasoned Game. To splníme. To by bylo dobré. Takže na řadě je Cooked Seasoned Game. Já teď vypnu statistiky, už ať nám to nezavadlí. Tak kde máme game? Big game to ne.
Big Game je z vlku, z aligátorů a možná ještě z něčeho dalšího, ale to je trošku jiná liga. Tady máme game a musí být cooked seasoned, takže upečený, nakládaný, takže musíme dát nějakou bylinku k tomu. Hodíme ten wild mint, jo, hodíme wild mint. Takže šup. Tak, já to pěkně uložím do baťušku, do své brašničky. Tak, 3, máme hotovo. Paráda. Teďka odsud můžu odejít. A na co se podíváme dál? Na vyfocení svýho koně. Já ho přivolám sem. Doufám, že bude spolupracovat ten pacholek. Ani nevím, kde je. Dobrý, už ho máme tady. Jo, musím brát items, já mám advanced kameru. Takhle namíříte a v pohodě uděláte fotku. Hotovo. Paráda. Máme taky splněno. A teď se pojedeme podívat na ten hideout a na chain Pickerella. Takže portneme se do Tumbleweedu, to by mělo být kousíček odsud. A jedeme tam, já to označím prvně. Jedeme semhle. Tak, kousíček se projedeme, jak to tak vypadá. Ale nebude to zas tak nic hroznýho. Já se dívám, já zkouším ještě to přejetí zvířete. Ale nějak se mi to nedaří. Protože ten zajíc je svině mrštná. Já kdybych nechtěl, tak se mi to bez tak povede, ale teďka jak se snažím, tak nic. Smůla. Já zkusím něco míň obratného. Nebo tady tu kozu možná sundám, protože jsou rychlejší než ona. Jo, ale furt mě stačí zahýbat. Aha, je to. Musíte ju zabít. Tady ty větší zvířata mají výdrž. Takže na jedno přejetí je nezabijete, ale musíte je zabít. Pokud to chcete dokončit, pokud chcete mít. Splněný ten challenge. Se teďka snažím přejet hada, ale nevím, jestli ten kůň to tak nějak pobere, pochopí. Ne, on tam nechce, takže já ho do toho nutit nebudu. Kašlu na to. Ale tady je nějaký chipmunk nebo veverka. Jo, paráda. To už mám druhý zvíře a já si ho vezmu sebou. Protože se bude hodit. Aha, já už mám nazbíraný v maximálním počtu, já myslel totiž, že ne.
Tak už je nebudu sbírat, už nebudou potřeba. Jo, no tak teď se mi podařilo králíka zajet. Ale to je velká náhoda. Když se vám podaří králík, tak to fakt jako musel mít špatnou chvilku, že nezatočil včas. Ne, seru na to, to je prostě o nervy. S těma králíkama. A ono je tady fůra jiných zvířat, který se dají přejet takhle. Tak to už je pátý, to už je pátá, teda pátý ne, to už by nám dalo čelo nic splněné, ale toto je čtvrtá potvora. A Nine Bandit se tak často nevidí, takže toho rovnou stáhnu z kůže. To bych ještě řekl, že toho nemám plno. Aha, jo, kůže ne, ale asi to ukazuje, že mám maximum na maso. No jinak to je teďka potřeba ještě. Všechno, kam teď jdeme. Takže hideout a chain pickerel. Ale co je zase králík? Jo, tak děláte si ze mě prdel. Jo, jo. Já ho přejedu. Ale nějak blbě, protože ho to nezabilo. Tak, teď. A už máme všech pět. Už je všech pět zvířat. Hotových. Takže dobrý, tady s tím koněm se celkem dobře přejíždí ty zvířata. A teďka trefím králíka, aniž bych to potřeboval. A on mě nijak neuhýbal. Zajímavý. Tak. No, jak můžete vidět, tak hideout tady zrovna není. Ale kolikrát stačí, když tady jenom jste nějakou dobu a on se naspawnuje. Ale každopádně toto je ta voda, ve které je možnost chytit chain pickerela. A vidím, že tady plavou přímo. Takže jdeme do toho. A jinak teďka máte zrovna Freerom Event King of the Castle, který je PvPčkový. Takže tam můžete v pohodě splnit to, co je dneska požadovaný v Daily Challengech. Jak to, že mi to neukazuje, kolik je hodin? Já jsem si myslel, že mi to ukáže hodiny a ono nic. No nevadí. Redfin pickerel, chain pickerel, tady na kukuřicu. Tak, jdeme to zkusit nahodit, jestli se nám něco chytí nebo ne. No, něco jsme tam rovnou chytili. A jo, je to chain. Je to chain pickerel. Jo, tady jich je. Vy řekl, že tady to bude celkem jednoduchý chytat. A, toto je Redfin. Toto bohužel. To se počítat nebude.
A taky nechápu, proč tady ty challenge nedají třeba, že to neplatí na Pikerelli obecně. Že to je jenom na Chain nebo Red. Teď to je takhle extrémně obtížný. No, kdyby to bylo aspoň na Pikerelli, tak je to furt obtížný, ale dá se to splnit v rozumný čas. No, nic, kašlu na to, já jsem viděl, že to je někde legendární zvíře, takže půjdeme po něm. To mě tam naskočilo na mapce dole. Já vám ukážu hned, kterým směrem. A tady takhle tímto směrem. Teďka přímo jak jedu, tak je někde legendární zvíře, tak se jdeme podívat, kde co. Protože si to nechci nechat ujít. Jako legendární zvíře určitě nenechám jen tak zdrhnout. Ale otázka je, jo, tady je. Ale, sakra, to je potvora. Ale toto není ta legendárka. To bude asi nahoře někde. A do prdele. No, tak nebylo nahoře. Věděli jste sami, že bylo blíž, než by každý čekal. Já na to vezmu tady tohleto, to je osvědčená medicína. Jak vyléčit vzteklý zvíře. Jo, a prvně ono by mělo jít uspat. A pak by mělo jít aj vzít do kempu pro tradera. A můžete vidět, že Kladruber, což je tady ten kůň, to zvládá celkem dobře. Ten mě vůbec nezhodil. A což je úplně perfektní. Takže jo, vezmeme to. Vezmeme sample. Já myslím, že Mazakúgra zrovna mám. Ugá se už možnost craftit. A teďka ho teda zabiju. No ne, to nebudu dělat takhle drasticky. Nevím, jestli půjde vůbec zabít. To vypadá, že spíš ne. To vypadá, že spíš ne, ale možná půjde oživit a pak zabít, jenomže... Bum, a je to. Jo, tak asi to půjde takhle. Uvidíme. Jsem zvědavý, co z toho bude.
To vám ještě ukážu tady do videa. A taky si půjdu pro tu kůžu, co mě tady vylitla z ruky, jak po mně skočila tady ta černobílá mrcha. Nebo no, možná si taky nic nevezmu. Protože to vypadá, jestli to někam zakutálo, nebo už dispawnulo. Asi teda nic. A dostali jsme nějakou bylinku, já jsem teď tomu nevěnoval pozornost, ale jednu bylinku jsme dostali. Z kolekce American Wildflowers, což je pěkný. Jinak tento kůň ještě není ani pořád na čtvrtým bonding levelu. Což je jako od něj dobrý výkon, to ti klasický moji koňové mě zhodí už jenom, když vidí toho kůgra, tu pumu. Natož ještě, kdyby mě takhle vozili těsně vedle něho. S tímhle tím koněm si myslím, že budu rozumět. Ne, s tímhle si nebudem rozumět. To by ani mně se nelíbilo, kdybys tam najel, kámo. To nebyla ta nejlepší cesta, co jsem mohl vybrat. Tak už máme 7 hodin, takže tam ten hideout už nemohl být aktivní ani. Ale v klidu, ono. Obecně tady ty hideouty se hledají celkem těžko a narazíte na ně většinou, když to není v challengech a nepotřebujete je. Omlouvám. A chtělo se mě strašně příknout. A už to nešlo zadržet. Takže jsem musel. No jinak teďka ta hra je daleko lepší. Jsem měl dřív tam strašný takový ty mikrolagy. A už by to mělo být dobrý. Už je to v normálu, bych řekl. Jsem tam jsem ještě viděl nějaký záškup, ale to už dělalo i klasicky normálně. Když člověk třeba přijíždí do města nebo něco se tam načte. Tak, dáme port do kempu. Já teďka teda kemp mám plný. A materiály mám skoro plný, takže to nebude úplně ono. Ale uvidíme, jestli to funguje nebo nefunguje. A nefunguje to. Takže nevím teda, někdo mě říkal, že to zvíře můžete z něho vzít sample, jakoby tu lahvičku pro Harriet a ještě opak zabít a donatnout Cripsovi, ale jestli to platilo, tak to bylo jenom nějakou chvilku, než to pečli. Takže na to nespolíhejte a určitě vám to tak nepůjde. To zvíře prostě buď zabijete a donatnete, nebo z něho vezmete sample, ten vzorek, a ten pak dáte, prodáte Herietě. No, tak jo, to tady ode mě bude všechno. Já vám děkuji za sledování, za vaši podporu. Budu moc rád, když mi tam hodíte like a třeba i odběr. Taky kdyby někdo chtěl podpořit, tak odkaz mám ve videu, respektive pod videem v popisku. Já vám přeju krásný zbytek dne a čau.